Dobrý den, vážení diváci, dnes bych vám rád ukázal Motorola Moto Lux. Bohužel nám tento telefon nedorazil k testování v obchodním balení, takže vám alespoň mohu ukázat samotný přístroj. Jak je vidět, máme čest se smartphonem se 4-palcovým displejem. Tady nahoře je přední kamera a tady v tom plastu se schovává světelné čidlo. Telefon to vypadá velice elegantně, má pevnou konstrukci, ani při nějakém kroucení nebo pohrobném ohýbání nevydává nějaké vrzavé zvuky a drží pevně. Černá konstrukce plastu je celá pogumovaná. Není tady vůbec žádný hladký plast, na kterém by zůstávaly otisky, což je úplně skvělé. Dobře se to drží v ruce, neklouže po podložce. Pod displejem najdeme čtveřici tlačítek s logem výrobce a onu zmiňovanou informační diodu, která při nabíjení svítí zeleně trvale a při nových událostech, při nově přijatých zprávách a zmeškaných hovorech poblikává. Bliká neúprosně do té doby, dokud se třeba nerozsvítí displej. Můžu ukázat takto. Zase zhasneme, tak zase začne blikat. Černou konstrukci doplňují leskové doplňky. Celé to tak nějak příjemně ladí. Tady vzadu výrobce trošku experimentoval a vložil jemnou mřížku, ve které je hlasitý reproduktor. Tady zase nechybí čočka 8 megapixelového fotoaparátu a jediné zábleskové ledky. Zde se mobil nabíjí pomocí tradičního microUSB konektoru. Tak, zadní kryt na svém místě drží pevně, ale k jeho sejmutí není potřeba vynaložit nějakou velkou sílu. Tady vám můžu ukázat, že je opravdu pevný. Mohu ho to sice ohnout, ale nebudu to ničit. Je to opravdu kov, který trošku zvoní. Tak, tady se nachází pouze slot na microSD HC pro simku a velkou baterku. Můžeme to celé dát zase dohromady. Ještě abych nezapomněl, tak na horní straně je jediné tlačítko pro zámek. To by možná mohlo být trošku větší, ale dá se s tím zžít. A jack pro sluchátka. Tak. Jediným stiskem můžeme se podívat, jak je telefon svižný. Funguje tu otáčení displeje, procházení obrazovkami. Není nekonečné, ale musíme se vždycky pohybovat doleva a doprava. Tak Motorola se chlubí svými Moto widgety, Moto Switch, což je tady toto uskupení naposledy používaných programů a často používaných programů. Tento kolotoč aplikací se průběžně mění podle toho, co jste zrovna naposledy zapnuli a podobně. Podobně funguje, tuším, People Switch, tak nějak se to jmenuje. A tady jsou avataři jednotlivých kontaktů, čili kterým jste naposledy volali nebo psali SMSky, tak ten je uprostřed a okolo je ten zbytek. Tak jak je vidět, telefon je docela svižný, když to občas zadrhne. Možná bychom uvítali trošku svižnější procesor, ale dá se na to zvyknout. Nabídka je takzvaně nekonečná, ale můžeme si zobrazit jenom poslední aplikace, naposledy stažené, nebo všechny. Tak tlačítka dole naštěstí nějak nezasínají, stále svítí, což je skvělé, u jiných telefonů to občas pozlobí. Tak jinak tady se vším dá samozřejmě hýbat. Motorola nachystala jednak widgety Androidu, tak i widgety Motoroly, takže kromě zmíněných sociálního grafu, to je ten s těmi lidmi, graf Activity, to je ten s těmi aplikacemi, tak tu ještě vidíme jednotlivé přepínače, což mám použito zde
kdy se přímo ťuknutím zapínají, vypínají data, zapíná, vypíná Wi-Fi. Jinak je prostředí Androidu shodné s ostatními Androidy. Tady možná pár trošičku odlišných widgetů, jako třeba to počasí, nebo je tu speciální přehrávač, ale zase nechybí v nabídce widgetů známý přehrávač klasicky z Androidu. Takže celkově to prostředí snad až tady na tady tyhle grafické kreace nějak nepřekvapí. Tak tady se může nastavit různý počet ploch a primárních ploch. Že tak nějak chodí docela svižně. Zatím jsem nepřišel na nějaké velké komplikace v ovládání. Tak více se přečtete v recenzi.